Takže nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z ETS 2. Dneska se podíváme na nový DLCčko West Balkans, který právě teďka vyšlo, nebo dneska vyšlo. A začneme takovou zase opět, nebo navážeme na tu naší starší sérii a trošku ty ETS zase oživíme. Takže si teď ukážeme, co je novýho v tomhle DLCčku a jdeme na to. Tak, tady jsme hezky v meníčku a tady máme informaci o našem dnešním nákladu, takže pojedeme ze Slovenska do Rijeky, takže úplně paráda, máme to kousek, jsme teďka v Klagenfurtu, pokud se nemýlím, takže budeme muset trošku přejet do Ljubljany. No a jedeme teda do Rijeky v Chorvatsku. A co všechno přidává tohle nové DLC? Tak je to celý Slovensko, Chorvatsko, Bosna-Hercegovina, Černá hora, Albánie, Severní Makedonie, Kosovo a Srbsko. Je toho fakt hodně na prozkoumání, je to fakt povedený DLCčko a hezky to tak vyplnilo tady tu mezeru mezi Itálií a vlastně tady Bulharskem, Rumunskem, Maďarskem, takže je to fakt super, už máme hodně rozlehlou mapu v ETS 2, dokonce až jo, tady můžeme hezky z Finska až prostě tady do Albánie. A my teďka tady v téhle navazovací sérii ETS 2, tak si budeme nějak projíždět tady prostě tady ten jih, tak uvidíme. Dneska to zakempíme tady v Chorvatsku v Rijece, na to jsem hodně zvědavej, pak to pojedeme třeba Zadar, Split a tady nějak takhle do té Albánie, tam to bude strašně pěkný podle mě. No nic, takže jsme si ukázali, co všechno obsahuje tohle DLC a jdeme na jízdu. Tak, máme to nějakých 200 km, co jsem se díval k nákladu, ale to snad nevadí. Tak já teda bych si akorát možná, jo, to jsem nechtěl, jo, ty zrcátka tak jako upravil, protože teda to mě trošku vadí, takže upravíme zrcátka. Levý, já to chci, aby to trošku jako šlo vidět na ten kamion, nevím proč je to takhle blbě. A i to pravý, že jo, potřebujeme. Já to musím takhle na to klikat, OK. Tak chceme, aby to trošku bylo takhle vidět i ten kamion, že jo. Levý zrcátko teda máme, dobře, to možná dáme takhle, přední, postranní nemáme, OK. Tak, můžeme jít na to, jsme teda v Klagenfurtu. A jedeme z Klagenfurtu. Mám pocit. Nebo to už budeme přejíždět a už to počítá k té Ljubljani asi spíš, OK. Tak, tady jsme hezky na nějakým předměstí, prostě tady v Klagenfurtu. Tak, já doufám, že si budu pamatovat ovládací prvky. Že si budu pamatovat ovládací prvky na volantu, protože někdy s tím mám trošku problém. A Klagenfurt taky pěkný, ale já se těším do toho Chorvatska, to teda samozřejmě Chorvatsko znám, že jo. Jezdil jsem tam na dovolenou, nebo jezdí se tam hodně na dovolenou, Češi tam strašně jezdí, takže jsem fakt na to hodně zvědavý, fakt jako jo. A celkově jsem zvědavý, jak bude vypadat i ta Albánie, jako hodně se těším, no, až to budeme projíždět. Tak, Klagenfurt, tady už jsme byli vlastně, tady jsem natáčel jeden z prvních dílů, tady jsme někde vyjížděli z té benzinky, mám pocit, jo, to bude ono. Tak a já možná bych nezdržoval, tak než dojde k tomu nákladu, tak na tu nakládku, tak to asi tak jenom, já to nebudu stříhat, ale já tady dám zrychlený záběr, tak za chvilku se zase ozvu. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Tak, tady nám už začíná pomalu příjezd do Slovinska. Tady už jsou hranice, takže tady vypadá to, že bude nějaká kontrola. Ty, já už to úplně vidím, to bude propracovaný DLCčko jak svině, jako fakt. Bude strašně dobrý. Jo, takže to platíme mýtné, OK. Tak, můžeme valit. Dáme si to já tady. A ona je tady nějaká oprava. A dáme se tady do toho pravýho pruhu teda. Jo, tady se staví asi nějaký tunílek. Tam se staví, aha, druhá část dálnice. A tady se bude ražit tunel, nebo už je možná proražený. Tak kolik tady máme? 60. OK, vypneme ty stěrače, ať nejedou na sucho. Tak tam dáme takhle, a světla nechci vypínat, takhle tam dáme 60 krásných. To je akorát. Takže tady je takový tunel. Ale to vlastně asi je normálně na cestě z toho, z Rakouska vlastně na Slovinsko, do Slovinska. Asi jo? Tak už můžeme zase zapnout ty stěrače. Jako zrovna docela blbý. Doufám, že se vyčasí, protože ty scenérie tady určitě budou jako fakt pěkný. A i v tom Slovinsku. Slovinsko je nádherný. Nádherná země. Já jsem teda vždycky jenom projížděl Slovinskem v reálném životě, ale jako moc se mě Slovinsko líbí. Tak, tady už máme zase plnou rychlost. Tak to tady můžeme asi trošku rozvalit. Na 90. A my stejně už teďka budeme sjíždět. No pěkně nám to smyklo. Ono teďka od té nové verze, myslím, že je 1.47, já nechci kecat. Jo. Od nové verze tak je tady ABS a ESP. Kontrola trakce a kontrola prokluzů brzd vlastně. A to je strašně hustý. Takže reálně dá se tady ta kontrola trakce vypnout a s kamionem by se teoreticky dalo driftovat. Naopak, když se vypne tady ABS-ko, tak ten kamion má tendenci, vlastně se zablokují brzdy, že jo? Hlavně na mokru, tak to je prostě daleko horší. Tak bachala, tady máme pade. Se tam máme zaplý, to je dobrý. Tady jsou dobrý klikatice teda. Musím opatrně na ty brzdy. Tak, tady jedeme na hlavní doprava. Ježíš, to jsem nechtěl. Já jsem se jenom chtěl podívat, na kolik mi to tady jede FPS momentálně. Já hraju na 2K monitoru a 88 FPS, no to... To není asi tak moc jako. Ono to ETS se začíná stávat jako čím dál náročnější hrou, no. Tady nám to prokluzuje teda dost. A i teď, když zabrzdím. Jo, tak jste slyšeli teďka to ABS-ko hezky pracovat. Tak, paráda, máme volno. Tady závora. Ale pěkný nakládací místo. Ne, že bych teda nějak moc viděl. Ale my tady pojedeme asi doleva. A máme ten návěs někde úplně vzadu. Vidím na té mapce. Ještě se podíváme tady, jo. Takže to máme vzadu. Tady uvnitř, že by? Jo, už na nás tady čeká hezky. Tak, tady se hezky otočíme. Paráda. Můžeme tam couvat. V tomhle jsou ty zrcátka dobrý, teda jako fakt hezky se s nima couve. A do toho pravýho hlavně krásně jako vidím. Tak, trefit se přesně na kulu. A to jsem se netrefil přesně, ale nevadí. Tak, Tčko. My se podíváme tady na soupravu, zapneme si maják. Máme teda maják jenom vzadu teda, no, ale to nevadí. Máme docela pěknou soupravičku, tak můžeme vyrazit. Tak. Nemáme ani jednu natáčecí zadní nápravu, takže to bude kapánek horší, co se týče manévrování v zatáčkách. Ale asi nic, s čím bych si nedokázal poradit. Doufám teda. Tak, neprorazit závoru, to by nebylo dobrý. Jinak, co jsem se díval, tak tohle DLCčko si hraje docela dost na úzké cesty. dá se najít plno úzkých průjezdných silniček v různých městech. A vypadalo to fakt jako strašně moc dobře. Takže to já samozřejmě mám rád, to je něco pro mě. Takový ty challenge cesty, takže na to jsem fakt zvědavý, až někam dorazíme. Co si budeme, i tady ta nakládací, ta firma, že jo, tak už působila dost tak jako stísněným, měl jsem z toho takový ten stísněný pocit, takže podle mě tady bude víc takových míst. A to ježdění v ETS-ku tím bude aspoň takový zajímavější, no. O, bacha, bacha. Tak, máme před sebou 260 km, 270. Úplně pohodička. Tak, tady opatrně na ty zatáčky, je to tady fakt zrádný. Tady ten MAN je hodně dobrý. Je to úplně základní MAN, ten nový MAN, který... O, dochází mi palivo, aha. Takže ještě budeme tankovat. Tak rovnou se podívám. Tyjo no, ale já tam nevidím poblíž žádnou benzinku. Tak to jsme teda v ryti, ale. To jsme normálně v ryti. Tak kámo, ty chvilku stůj. To ne snad. Tak já se teda podívám rychle do mapy, kde natankujeme, protože to není teda dobrý. No, tady máme benzinku, no, tak to bychom teoreticky mohli dát. To asi dáme. To Rijeka. A my jsme jinak semka jezdili, myslím, že tady je Pak. Ostrov Pak a tady jsme vždycky jezdili na dovolený. Tyjo, to je hustý. To je fakt hustý. A tady by teoreticky někde jakoby mohla být odbočka na Pak. Tyjo, tady ty cestičky budou úplně masakrální, ne? Hustý. Tady by někde mohla být odbočka na Pak, aspoň by tam mohla být jako cedula, ne, že by se tam dalo odbočit, ale bude tam aspoň cedula, což je strašně zdrsný. Tak. Teda je to pomalý, je to pomalý. Máme tady 90 ve Slovensku, což je hustý. Normálně bývá v zemích 80 a to je úplně, to je katastrofa. Tak, já si tady namáčknu hezky teda ten tempomat. Takže nám to bude krásně udržovat rychlost. A my už se jenom vozíme. Ale mohlo by fakt přestat pršet, jo. To mě vadí. Já jsem se chtěl kochat krajinou, tak jak to já mám rád, že jo. No kdyby dobře, kdyby jenom pršelo, jako jo. Ale ona je i mlha, hrozná mlha. Dochází ti AdBlue, jako já rozumím, no, ale... Nakolik to máme ještě? Tyjo, my máme na 116 kilometrů. Ale to se tam dostaneme k té benzínce. Aspoň doufám. Proč ten brzdil? Vůbec nechápu. Zatím z toho nového DLCčka nic moc nevidíme, no. Tak, před náma kamion. Jo, jinak funguje tady vlastně adaptivní tempomat, teď jste ho vlastně mohli vidět v akci. Jedem tady doprava. Takže adaptivní tempomat nám hezky i brzdí. Což je hodně hustý, to se mně hodně líbí, tady ta funkce. A přestalo pršet. No paráda, je zajímavý teda, jak z ničeho nic všechno zmizlo. Mlha, nula. Nula kapek, úplně jako všechno zmizlo. Tak, tady už máme zase 90, můžeme teda si vypnout hlavní světla, máme denní svícení, to nám stačí. Třeba vím, že nevím, jestli to platí i teďka, ale v Chorvatsku jsem nikdy, když jsem byl jednou s klukama v Chorvatsku, jsme byli na dovolené s kamošema, tak vím, že tam jsem nemusel na autě zapínat vlastně vůbec světla. Tam nebylo potřeba ani denní svícení, to jsem měl ještě starší oktávku a tam jsem neměl ani denní svícení, takže tam nebylo potřeba vůbec nic. Tady takový nenápadný sjezd k té benzínce, tak bacha. No ale teda čerpačky tady jsou fakt krásný. Tady máme zrovna šelku. Tyjo, ale to je teda pecka. Fakt se mně to líbí, jak oni si teďka s těma detailama jako pohrají, no, ti vývojáři. Tak. Teda, tak, ručka. A hezky dotankujem. Dáme tam klasicky plnou. Bude nás to stát hodně. 1,6 €. No, 700 € máme krásně natankovaný. Tak, nastartujeme. Odbrzdit, zařadit. A valíme, valíme. Tak, tady dáváme přednost. Mělo by všechno v cajku. Tady krásný aj místa parkovací, tyjo, fakt jako je to teda pecka. No, nemáme tady teda moc prostoru, jako jo. Na to se tady stočit. Tak, šlápnu tomu plnej. Ať se připojíme co nejrychlejc. Bacha. No, už jenom krásných 170 km. No a už si trošku můžeme začít tady užívat tu přírodu. Není teda úplně slunečno, ještě tak jako pod mrakem, ale už se můžeme kochat prostě krásně. Jinak DLCčko stojí na Steamu 18 €, takže to je taková klasika, ale za mě těch 18 € se jako fakt vyplatí, protože je to neskutečný prostě. A co jsem se aj díval, tak co se týče velikosti jako dat, jako megabajtů, tak tohle DLCčko zabírá přes půl gigabajtu, což je fakt masakr teda, a je to datově největší DLC, aspoň co jsem já teda viděl v tom seznamu, doufám, že se nepletu. Tak, tady odločujem doprava. Tam by byla asi nějaká kontrolní stanice nebo něco. To je taky takový příjemný detail, nemuselo by tam být vůbec nic, mohlo by tady být jen čistý sjezd z dálnice. Ale oni tam i tak dají nějakou budovu, to nějaký kontrolní centrum nejspíš. Tady máme 40, tak budeme dodržovat. Dáme si tady tempomat, na 45 to stačí. A za náma jde nějaký krásný autíčko. A to bude RS6 nebo RS7, oni mají stejný předek. A nepoznal jsem teda ten shape toho auta. Bacha. Ještě já nevím, no. Tak, tady jsme v Kozině. Dobrý název, Kozina. A před náma M2, krásná M2, tyjo. Tady starý Mergl a ten je, myslím, to je dokonce z oficiální hry. tyjo, ale počkat, tak teď budu mlčet, protože tohle je teda bombastický úplně. Wow. Jenom wow. To je nádhera prostě. To je úplná nádhera. Úplná. Doufám, že jsem jel dobře. Oh shit, já jsem nejel dobře. Že jo, já jsem jel špatně. Já se ještě podívám. Já jsem fakt jel blbě. Ty vole, no tak... No to ne. Tak tady teď budeme v protisměru. A musím to vycouvat, no. Nevím, takhle bych to asi v reálu dělat úplně nemohl. Doufám, že nenabereme ty auta, co jedou tady. A je to R7 teda mimochodem, ale to je teď úplně jedno. Bacha. No, dobrý. Ještě, že nic do protisměru nejelo, tyjo. No tak ti by mě hned odstavili policajti. Tak, ještě... A bacha, tady už se to začíná, já nechci do nikoho narazit. Fakt jako nechci. Ale už to stočíme, co? Tak... Dobrý, stačí, stačí. Sorry, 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 moc se omlouvám. Ty vole. A já jsem si říkal, ale že něco mě tam nesedělo prostě. Já jsem se až tak... Já jsem se kochal tak moc, až jsem nedával pozor. Páne bože. Jako ono by se asi nic nestalo, tady nejsou žádný dávory, ale prostě jsem jel špatně a... Mně se to nelíbí, když nejedu podle pravidel. No, tady musíme dát přednost. Ne, tak to nebyla M2, ale je to klasická A4. Sorry. To by jsem tam hnusně vjel. A my jedeme tady doleva. Oni by teda měli jet asi doprava, ne? A nebo to je naopak. Hej hoši, počkat. Si děláte prdel, ne? Že jsem jel zase naopak. Nejel, ne? A to se ovládá. Já to ovládám tady tím. Teď tady budu muset... tak blbě. Ty vole, já jsem zase jel špatně. No tak to je fail jak svině, no nic, já se otočím. Já si to chci užít se vším všudy. Takže tady naštěstí je prostor. A tady vidíme E-tron GT Audinu. Tak co, pustí nás kolega? Kolego. Ty seš blbec, OK. Tak, tady za kolegem můžeme. Ježišmária. Ono je to tak debilně, no, tak ta šipka nad tím kamionem mě úplně zmátla. A tohle by měla být jakoby čtverková oktávka v kombíku. No, moc se to na mě podobá teda upřímně. Já nechápu, že oni teď ty AIčka dělají, nebo ty AI auta dělají prostě tak, jako nejsou vůbec věrohodný, to není prostě čtverková oktávka, jako jo. Ale třeba nejstarší, jedny z nejstarších AI aut, což je třeba Škoda Fabia, první generace, tak ta je vymodelovaná jako, jako docela jako přesně, jo. Tak ale jedem. Proč nejede, kámo? No dobrý, tak já asi jedu teda, no. Jo, aha, ty jsi čekal na mě, až ti to jako zablokuju, nebo? Hm, nevím. Tak, teď už prosím, žádný zmatky. Oh bože. A jedem. 109 kilometrů. Krása. A vlastně tohle byl asi hraniční přechod teda, takže bychom už měli být v Chorvatsku. Pula. V Pule jsme taky byli na dovolené. Tyjo, to je hustý, když tady ty destinace už konečně člověk vidí aspoň na tabuli v oficiální hře. Ono Chorvatsko bylo dostupné, co se týče mapy Promoc, nebo addonu Promoc, ale upřímně se mě Promoc zas tak nelíbilo. Nějaký části tam byly zpracované fakt jako velmi dobře, ale zase naopak nějaký části byly tak bídný. A jako celek to nedávalo prostě moc smysl, jo. A od té doby ono Promoc mělo smysl, když SCS ještě nebylo na takové úrovni prostě detailové, jo, co se týče těch map. Ale teďka už je to úplně jinde. Úplně jinde. Tak, tady máme menší kolonu. Ale je z toho takový ten chorvatský vibe, jako fakt jo. Já tam ty kolony bývají větší, no. No, my jsme klidně mohli je tady do toho levýho pruhu, ale to už je asi jedno. Tak. Dobrý den. Valíme. Mítné 5 €. Tak, šlápneme hezky na to. No už tady máme město Rijeka, takže už jsme určitě v Chorvatsku. A akorát my tady teď máme, tady jsou takový serpentíny, ale my jedeme dolů. My jedeme jakoby víc na jih, jo, od té Rijeky. Tam bude zase nejspíš nějaký průmyslová nějaká zóna, jo, takže tam my jedeme. Hustý. Tak v Chorvatsku mají taky 90 na dálnicích, jak vidím. Takže to nějak vytáhneme tu 90ku. Možná. Tak, tady máme tunel. Aha, takový maličkej teda, tak jsem ani nemusel rožnit světla. To je 70 v tunelu, aha. OK. Tak a my tady sjíždíme. Nebo aspoň teda vidím tady cestu doprava, tak... Ne, my nesjíždíme, ono to tady... Ne, nesjíždíme. Ono mě to tam trošku zmátlo, ale nesjíždíme. Tak, úplná nádhera. A už vidím našu cílovou destinaci. Jež je to fakt hustý. Fakt hustý. Strašně moc to působí jak Chorvatsko prostě. A to se mně líbí, že každá ta zem tady působí tak, jak v reálu. Jo. Ne úplně ty... základní ty defaultní prostě státy, Třeba Česko by si zasloužilo obrovský remake, když je to prostě česká hra od českého vydavatele nebo vývojáře, tak by si to fakt zasloužilo velký remake. V podobné ráži, jak bylo třeba Německo. Německo je úplně krásně přepracovaný. A i Rakousko. Tam ty Alpy a to je prostě, to je boží, jako jo. Rakousko jsme pořád taky úplně moc neprojeli. Byli jsme ve Vídni vlastně. A pak jsme se tak motali Itálie a Portugalsko, Španělsko, mám pocit. To opatrně tady. Moře. To je spíš B moře. No paráda. Tak, tady bacha. My jedeme tady doprava. Zleva nikdo. Takže to tam můžeme poslat. A tady na to odbočení ten ostrůvek je docela takový. Nebo je to tady jako uší, no. To je to, o čem jsem mluvil. Já teda nevidím teď na kola návěsu. Jsem si to zrcátko možná nastavil fakt blbě ve finále. Tak a jedeme tady do DHL-ka. Tak tady máme opět závoru. Takže hezky zastavíme. No, ani nemusíme, dobře. Díky. Tak tady bychom se měli dát doprava. Tady opět doprava. Tak doufám, že nám nevybrali nějaký složitý parkování. A tam vidím, že zajíždíme. Otázka, jestli to tady můžeme, jestli se tady musím nějak obrátit. Tady doprava by to šlo. Takhle zajedu a zacouvu tam, no. Nic jiného mi asi nezbývá. A nebo obrátím to tam vzadu. Možná bych to zkusil. Tam to vypadá, že tam je docela prostor. Jo, to tady obrátím. Doufám teda. A nemusím blikat doleva. Au. Co se děje? Ne, to jsem neškrtl, ne, o budovu. Hm, možná jo. Ale tady to vrátím, tady dobrý. No, už možná, už je to moc, no. Ale dobrý, obrátil jsem se. No, víc safe by bylo, kdybych tady zacouval, že jo, stejně se tady budu muset srovnávat. A tady ten vysokozdvižnej byste si hoši měli zaparkovat jinde. Nebo vám někdo na ty vidlice brzo najede, vole. Tak. No, tady jsme teda. Jsem si asi najel jak debil, ale ne. To půjde. Nepůjde. To srovnám. Ne, my jsme tam o tu popelnicu seklí, podle mě. Hm, vypadá to tak. Dobře, tak se víc narovnám a teď, když to budu točit, ale ne moc, tak by to mohlo vycházet. Tak. Trošku víc plynu. A jsme v zelené. Tak, měl bych teda srovnat ještě tahač. Takže to srovnám. Tak, už by to mělo být OK. No, aspoň takhle. Já bych to tak nechal. Tak, vypnout světla, zabrzdit, vypnout motor. Můžeme odpojit návěs. Podíváme se na výsledek a pak někam pojedeme odstavit náš tahač. Krásných 13 000 euro. Tak, výborný. Tak jo, tak to půjdeme kam odstavit. Můžu vypnout. Takhle. Někam to tady šupnem. Možná tady někam k té... Tady k té závoře. Mám pocit, že tady bylo nějaký... Tak se mě to jenom zdálo. A tady je nějaký plácek. No, tak to nechám tady. Já tady někde parknu. A tady to vypadá taky jako nějaký plácek. Jo, tak to dáme tam vedle té dodávky někde. Tady to asi spíš bude parking pro nějaký zaměstnance toho areálu tady. Takže vyjedeme z areálu. Otevírej. Tak a já bych to tady dal hezky takhle k těm stromům. Ale ještě nechci. Tak, aspoň nám je nikdo neuvidí. Krása. Ale vlastně na video bych tam měl zacouvat, že jo? Protože pak se budeme loučit. Pak se s váma budu loučit a... Samozřejmě dívat se na kamion ze zadu by nebylo moc dobrý, anebo skrz plot. Tak. Vypnout, jo, my jsme jeli bez světel, to vůbec nevadí. Tak jo. No tak jo. Takže to by byla první jízda tady na DLCčku, novém DLCčku West Balkans. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že aspoň někdo z vás je šťastný, že jsme zase pokračovali v naší ETS 2 cestě. A já si myslím, že tohle bylo rozhodně poslední video z ETS 2 a rozhodně ty videa budu natáčet teďka z ETS 2 a popřípadě i z ATS častěji, akorát prostě vidím na těch výsledcích, že prostě OM si drtí všechny videa a ale nebudu se tím nějak zaobírat, já si chci natáčet prostě i ty ETS, ATS a se to korzu, takže to prostě nějak na střídačku bude všechno vycházet. Myslel jsem, že v tom udělám nějaký systém, že to bude vycházet něco pravidelně, ale bohužel někdy mám čas, někdy ne, co natočit, takže ono to prostě úplně nefunguje už u mě, ale prostě na střídačku něco bude vycházet. Tak jo, takže já se s vámi loučím. Doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa zase ahoj.